Zdar lidi, tady Doč. Dneska zase jenom v rychlosti proběhnu raid, který je na, řekněme, já nevím, 5 minut, 3 minuty. Je to fakt rychlovka. Je to doupě Macteridona, nebo jak se mu správně nadává. A nejdůležitější na tom je, že tam padá docela solidní baťoh. Jo, takže zase ušetříte za baťohy, jo, když se dostanete na určitý level, tak se můžete nechat protáhnout a mít solidní baťoh. Potom samozřejmě tam padají věci na transmog a tak dále, ale skvělý na tom je, že to je tak krátký, jo, takže je to docela i dost jednoduchý, bezproblémový a tak dále. Takže, najdete ho tady, když vyběhnu, jo, tak když buď půjdete dark portálem, jo, tak prostě sem, jo, tady na zemi, já ještě vzlítnu, aby to bylo vidět. Jo, tak tady jak jsou ty dungeony a kdesi cosi, jo, tak tady je ještě raid, jo, je takhle schovaný dole, jo, můžete buď zase z šatrátu, nebo z dark portálu, takhle, jo. Tak, a teď rovnou k tomu raidu. Tak. Vidíte, že prostě tady se nic dlouhýho nekoná, jo. Oběhnete těhle pár mobek, jo, a tady je boss, jo, a tím to končí. Jo, takže to bylo asi nejkratší video na světě teď. Pane Macteridone, kde pak jste? Tady. Tak, pozabijte tyhle zmetky. Nebo stačí jenom jednoho? Ne, musíte všechny. Tak, Macteridon je volnej. A jdem do něj. Vidíte, nedává nějak zvlášť velký rány, jo. Měli byste to vysolovat i třeba, já nevím, na 85 nebo na 80 by se to... No, tam se to nedá. Ale na 85 by to možná šlo. Kdybyste měli nějaký solidní equip, nebo už equip z Pandárie. No, zase jednoduchý achieve. Jo. Jednoduše se to proběhne, je to fakt na pár minut. Chcípni. No a co padá? Tak, tady padá ten baťoch, jo, 20 slotovej, jako není to žádná hitparáda, ale 20 slotovej baťoch zdarma, i kdybyste se ho měli dát třeba do banky, tak jako si myslím, že se hodí, jo, ku podivu ho můžu i vzít, takže jsem tady ještě za rubnu nebyl. Jo, je tu quest, který vám samozřejmě zase zvýší nějak reputace, jo, co ten shield. Je tu ten nejvíc homosexuální shield, jaký můžete ve hře najít, takže určitě bych si pro něj zašel. No a jinak zase tokenovky a ku podivu i na Rogunu mi padly, takže paráda. Že se kluknu, co padá za sáček gemu. Jo, to se pěkně prodá. No, tolika teda k Macteridonovi. Určitě si sem skočte, prostě ten baťoch se vám fakt hodí. No a ten štít, to je kapitola sama o sobě. No, to je ode mě všechno a zatím se mějte.